písničkář, autora básník Jiří Dědeček je dneska se mnou ve studiu, tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Myslím, že to bylo v opožděném dopise Františku Gelnerovi, kde jste napsal. Dodnes mezi literáty tvrdím, že jsem písničkář, kdežto mezi hudebníky se prohlašují za básníka. Tak kde se ocitáme? To je taková ta nejistota, kdy vlastně člověk v určitém prostředí sice Někam malinko dosáhl, ale ne úplně k těm vrcholům, nebo si to aspoň myslí, a tak tedy se prohlašuje za něco protipolného nebo, nebo jiného. Ono to takhle v mém životě bylo velmi často. Já jsem třeba, když jsem sportoval, tak jsem v tom sportovním klubu prohlašoval, že mě v podstatě zajímá jenom chlast a hospody a, a šikmá plocha. A když jsem byl na šikmé ploše a chlastal jsem v hospodách, tak jsem říkal, že jsem sportovec. Vesla. A že tohle není moje prostředí. <laughs> Takže člověk se tak nějak vždycky vymezuje. Asi psychologové by mi to vysvětlili, proč jsem to dělal. Hmm. Oblíbený básník Jiřího Dědečka. No asi Gelner Toman. I přes některé, řekněme, <clears throat> Já nevím, jak to říct, poklesky v případě Tomana. No on ještě, Gellner umřel dřív, než by se stihnul kořit rudé armádě, tak to chcete říct. Že... Ano, to jsem, směřovala no, jsem k Leninovi, ale nechtěla jsem. No, no jo, tak do, ten Toman tam samozřejmě něco takového má, ale tak to víte, není každej tak vzdělaný nebo tak psychicky odolný vůči těm vlivům, ze zahraničí a vlastně všichni tyhle ty lidi toužili po něčem krásným pro člověka, pro lidstvo. A jestli to tam chvíli ten Toman viděl, to já už jsem mu odpustil. Ale on měl jinou vzácnou vlastnost, kterou se snažím alespoň trošku uplatňovat i u sebe. On říkal, že když člověk nemá co říct, tak nemá mluvit. Kázeň mlčení tomu říkal. <laughs> To by bylo hezké. Tak, Sám to porušil, že? Dlouhé ticho ve veřejném prostoru. <laughs> <laughs> to je ne. pravda. Můžu recitovat? No, můžu. Můžu recitovat, prosím. Já budu recitovat něco, co jsem četla o víkendu a velmi mě to bavilo. Každý můj pocel chutná žlučí a každé moje slovo lež. Srdci prý člověk neporučí. Ale kdež? Láska je věcí rozhodnutí, a tak jsme něžní nebo krutí, a člověk lže a předstírá a s takovou i umírá. To jsou básně Angela Policiána z básnické sbírky Rispety a Dispety. Přeložil Jiří Dědeček. Můžeme to nějak komentovat? Může to komentovat v tom smyslu, že je to podvrh, teda, že jsem, že jsem je tomu Policiánovi jaksi podvrhl. A určil jsem ho za autora. A vy jste, jste to ale velmi zdatně podvrhl, oni vám to docela zblázní. Hodně lidí mi to zbaštilo, samozřejmě, a myslím si, že první, kdo začal pochybovat, byla Magdalena Placová, která se mnou tenkrát dělala rozhovor pro respekt a ta říkala, posta, dala mi takové ultimátum, říkala, buď to uděláme krásný rozhovor na dvě stránky s fotkama a ze vším všudy, když mi řekneš pravdu, a nebo Uděláme krátkou zprávu o tom, že vyšla sbírka manžela policiáno Jiří Dědeček a nebudem to dál rozvádět. Ale stejně si zavolala Jiřímu Pelánovi, který jí řekl, že jsou to krásné básně, ale že policiáno to určitě není. <laughs> tak ono, když někdo je zběhlý a už třeba i toho policiána četl nebo překládal, tak určitě pochopil, že tam je nějaký zádrhel, ale já jsem tam vlastně pracoval s jazykem nikoli renesančním nebo středověkým, ale, ale vlastně takovým obrozeneckým nebo zdob vrchlického, aby to mělo ten punc starobilosti. Já jsem si to četla s velikým gustem a protože znám vaše písničky a jiné věci, tak jsem si říkala, je on takhle nesmlouvavý taky sám k sobě? Jinými slovy, umí si Jiří Dědeček jako člověk položit taky takhle pekelné otázky, co se týče vlastního života a umí si na ně odpovědět? Samozřejmě, ale Nechce se mi o tom s nikým diskutovat. To není tedy jaksi poznámka k dnešnímu pořadu. Jo? Yeah. Zvláštní je, že v těchto druzích diskusí, právě v těchto těch pořadech, člověk jde někdy hlouběji než se svými blízkými. Které by možná těmi myšlenkami, kdyby je projevil takhle při kávě po obědě, že, které by ranil. A e, takovéhle interview, rozhlas, televize nebo vlastně i něco tištěného země mě aspoň dokáže vytáhnout víc než konverzace s mými blízkými. Já jsem ty verše četla a říkala jsem si, tam je vášeň, je tam touha, je tam vztek, je tam bezmocná něha, je tam jakýsi jedovatý vtip a nějaká upřímná ješitnost stárnoucího lva salonu. To ale člověk musí mít v sobě, to si přece nedá vymyslet. Myslíte všechny tyhle emoce? No. No, Určitě ano, to, to, musí, ale od toho teda jsme tady taky my básníci, aby jsme si je uměli představit nebo se do nich vžít. Nemusíme, myslím, to nutně vždycky prožít. To je podobný způsob jako jistý druh herectví. Je to poloha, o které víte, že existuje a dokážete si ji takhle přiblížit a přenést na ten papír. Já bych ještě zmínila ráda jednu básnickou sbírku, která se jmenuje Pošta z hora, což jsou básně napsané na hranici bdění a spánku. A moc mě u toho potěšilo, když jsem tu knižku scháněla, že tam bylo napsáno Dědeček rýmuje i ve spaní. <laughs> to mi přišlo skvělé, ale jak to udělám, kdybych to chtěla taky vyzkoušet? Tak ta metoda není úplně nová, já jsem ji nevynalez, už s tím pracovali si a mnozí jiní, ale je to strašně jednoduchý. Možná nejste ten člověk, který mu běží hlavou slova, víte, a pak byste musela použít to, ten žánr umělecký, jimž jste obsedantně... Postižena na té hranici spánku a bdění. Buď jsou to obrazy, nebo je to hudba, nebo jsou to krátké filmy přímo. Takhle se to lidem v hlavách odehrává. A co vy tam máte? Já tam právě mám slova, já za to nemůžu, ale já obrazy až na druhém místě nebo nějaký děj, představy vizuální, ale to až ve snech, to už nezapíšu. To až když se probudím, tak se třeba někdy snažím vzpomenout si na ten sen a zapsat si sen. Ale tohle nejsou zápisy snů, to je opravdu na té hranici, kdy už si myslím, že spím a najednou mi běží hlavou slova, která bych nikdy, abych tak řekl, za střízliva nedal vedle sebe. A teď jsem řekl střízliva, no tak běžili mi hlavou tepaní střízlíci. Proč? Nevím. Říkám tomu proto pošta z hora, že mi to bylo sesláno jakože zhora, ale taky bych mohl říkat z dola, to je jedno. Nemyslím si, že je to od pána Boha, je to zkrátka jakýsi produkt podvědomí. Te paní střízlíci, tepaní paní skřivani, musí si odříci létání, zpívání. S úsměvem na líci pravím vám, ne paní, ti to jsou te paní. A ono se to právě, no prostě se mi to rýmuje. My jsme o tom mluvili s Honzou Šulcem, když jsme dělali takový můj dlouhý bilanční rozhovor pro nakladatelství Galén, ten se jmenoval um, Pohyblivý cíl. A tam jsme se shodli na tom, že teda, já jsem sám jsem se na tom shodnul už dávno, ale měl jsem radost, že mi to potvrdil někdo z eh, renomovaný, že zkrátka ten rým mám darovan do vínku eh, a že s ním zacházím třeba jinak, obratněji než, než jiní že dokážu v tom rýmu dvě rýmující se slova dostat v krátkém úseku do zajímavé souvislosti. Když jsou to rýmy vaše vlastní, tak to je samozřejmě jedna věc, ale potom, když člověk překládá, a já teď Pomalu směřuji k vašim překladům francouzských šanzonierů, ať je to Brel, Edith Piaf, Serge Ginsburg a, a spousta dalších. Tak tam je to asi trošku jiné, ne? Je to samozřejmě jiná věc. Já jsem překládal třeba i Vysockého z Ruštiny. Jo? To bylo tenkrát pro Národní divadlo, pro představení Solo pro tři. Kterou máte rád? Z Vysockého hmm. mám rád písničku, která se jmenuje Chalada neboli Mrazivá, tak ta je taková křehká, něžná. v ní se neprojevuje tak strašně jako divoce, jak jinak on zpívá i hraje. No a tam samozřejmě musíte s těmi slovy zacházet trošku jinak, než v poezii vlastní. Nicméně já jsem měl to štěstí, že mě nikdy nikdo nenutil překládat takzvaně na kšeft. Já jsem si vždycky něco zamiloval a pak někdo chtěl, abych to přeložil a já už jsem vlastně byl v půli cesty takže se mi pracovalo dobře. Z Brela vzniklo celé album a já jsem si všimla, že když zpíváte Brela, a neberte to nějak ofensivně, ale že když zpíváte Brela, tak opravdu zpíváte. No. Že se do toho prostě nějakého jako položíte, což vlastně s těmi vašemi ironiemi v písni je něco úplně jiného. Něco jsem se tam v tomto směru naučil později i pro sebe, že jsem se přestal bát používat ten hlas a nejenom recitovat do, do hudby, do těch jednoduchých ak akordů a jednoduchého doprovodu. Zjistil jsem například, že můžu hrát úplně primitivní doprovod a dva akordy, a když to rozespívám, že z toho vzniká taky píseň, ale. Jednou byla na mém koncertě moje dcera Viktorie, která dělá barokní hudbu a občas si odskočí k jazzu a naspívala album s mými překlady. A ta byla strašně jako byla milá a po tom koncertě. Říkala, že to je veliká legrace, to bezvadný, lidi plácají. Ale musím ti říct jednu věc. Jestli si myslíš, že zpíváš, tak na to zapomeň. A, a když by mi dcera řekla, je to veliká legrace, abych tam vybalila nějaký srdcerivný brelu v šanzon, nevím, jestli bych to chtěla No slyšet. tak já jsem byl nejdřív, samozřejmě jsem se usmíval radostně a pak teda trošku kysele, ale říkal jsem si, protože ona je o několik levelů výše než já, lidi vždycky říkají, ta se potatila, ona taky zpívá, jo. Já jsem se podceřil, nebo podceřil, ona taky mě přinutila mě taky zpívat, mě ona. No a čím to teda bylo, že jste to odbrzdil v tom zpěvu? To bylo vlastně dáno několika, myslím, situacemi v mém životě. Za prvé, to bylo čerstvě po operaci rakoviny, kdy vlastně člověk se tak tomu osudu trošičku poddá. A potom já jsem se dlouho schovával za tu masku a v té mi vyhovoval třeba Boris Vian nebo, nebo i ten George Brasens. to je vždycky takové sofistikované. Takže ale schovávám se za poker face a za kníry. Tak, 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 no. A nebylo to úplné odevzdání. A ten Brel vždycky zpíval tak, lidi ho ze začátku neměli rádi a báli se ho, protože jeho koncert to bylo takové harakery ve veřejném prostoru před, před diváky. Ano, ano. Odhalil se a prostě já jsem zjistil, že když tohle udělám, že to taky můžu, že to taky jde taky a druhá okolnost, kromě teda nějaké choroby a, a, to té vášně brelovské, druhá okolnost byla tak, že jsem dlouho, dlouho hledal tuhletu polohu po té, co jsme se rozešli s Honzou Burjanem. E, vzpomínám na ta léta s velkou láskou, nicméně každý jsme si tam našli své a on byl za lirika. Já jsem byl za vtipného satirického glosátora. A než se z té polohy člověk vymaní, trvá to někdy spousty let a mě to možná ten brel trošku usnadnil. Říká Jiří Dědeček, my si pustíme píseň Starých milenců, kterou mimochodem opracovával kde kdo. To vám nevadilo? No nevadilo, musel jsem jít jinudy než kopta že jo, v tom překladu. <laughs> Do světa slušných lidí bez aut, a teď parafrázuji jeho vlastní text, vstoupil dnešní host Jiří Dědeček v pátek 13. února 1953. Stalinovi v té době zbývalo o něco málo víc než dva týdny a československému místo držícímu Klementovi Gottwaldovi asi tak měsíc. To je hezká doba na narození. No ale do toho mě netajíte to tam, já jsem to nespůsobil. Já vím. <laughs> ne, to ne. A, a taky jsem si říkala, jak jste se s těmi různými etapami potkával, protože když byl 68. rok, tak vám bylo 15. A to už člověk jede v té To už jsem věděl, ano. To, to už člověk jede v té nové vlně a vnímá, a když se to potom stane, tak je vám... 15, 16 a to už jste taky asi věděl. Kde se ve vás vzala ta touha nějakým způsobem se veřejně vyjádřit? No, to je čistě. Je to ta doba, nebo co to udělalo? Občanský postoj, to za prvé, a potom taky ten. E pocit očekávání publika. Publikum od vás něco chce nebo chtělo svého času. Když jsme jezdili s Honzou Burianem, tak lidi od nás očekávali glosování doby. My jsme vlastně tak trošku suplovali média, která, i když byla různá, mluvila jedním hlasem a ten byl cenzurován. Takže to nebylo moc zajímavé poselství, které lidi dostávali a od nás čekali, že se k těm věcem nějak vyjádříme. Nemuselo to ani být podložené třeba ze dvou nezávislých zdrojů, ten náš názor nebo zpráva, ale hlavně, že to byla sranda. Tak to byla první si věc, která mě k tomu nutila, první impuls. To očekávání publika, no a druhý impuls jsem si uvědomil, jak jsem přicházel do let, že tady žiju, že jsem občan, že chodím či nechodím volit a že bych se měl k tomu po svém vyjádřit. No. S pianistou a skladatelem Janem Borianem jste tvořili poměrně slavnou dvojici. Je to jako s dívkou, s kterou se rozejdete v tom dobrém a pak se rádi vidíte? No jasně, takhle nějak to bylo. Už jsme byli z těch jedenáct divadelních sezon strašně unavený z toho, že se nám nic nedařilo. My jsme nevydali žádnou desku, jenom pár minut napís na LPčku, které se jmenovalo Ozvěny malých scén. No a tisíc koncertů, to nic to neznamená. To znamená, jo, to má pravdu, ale přeci jenom tam jste ukotvena jako účinkující a tvořící člověk. Opravdu na hraně vyčerpání někdy byly ty koncerty pouze v tom, co si lidi zapamatujou nebo co si odnesou na hraní na špatných magnetiácích domů bez našeho vědomí. A to není ta radost, kterou třeba zažili ještě naši starší kolegové. Vodňanský zkoumal, že jo, který hmm. přišli malinko do té šťastnější doby uvolňování, 67. a ještě v 69. se dalo lecos krásného spáchat. No, ale my jsme byli furt ještě moc mladí a ještě jsme neodstartovali. startovali. A my jsme vlastně s Honzou začali do toho nejhoršího, do, do, do té konsolidace a takzvaný a utužování poměrů po lednovém plénu, tak my jsme se rozhodli, že budeme, že budeme dělat písničky, vystupovat a vyjadřovat svoje názory před lidmi. Ale ku podivu, ono to strašně dlouho fungovalo a Velmi dlouhou dobu nám to dokonce umožňovalo svobodný život. A měl jste někdy nějakou vnitřní cenzuru? Jako, takové to, že tohle už by bylo asi moc, a nebo vždycky to bylo tak, že budeme nazývat věci pravými jmény? Nebylo to připsaní, nikdy ne připsaní. V roce, já nevím, 79 jsem si napsal, kdybych měl ségru MS Jugoslávce nebo nějakého Itala, nemusela by se učit o svárovský stávce, občas by za mnou lítala. A pak jsem dlouho přemýšlel o tom, byla z toho písnička, jestli tu písničku hrát nebo nehrát a kdy ji hrát a kdy třeba ji eventuálně vynechat. Tak v tom samozřejmě nějaká autocenzura byla. Užili jsme si svoje s nejrůznějšími práskači a nechtělo se nám zbytečně kvůli jedné písničce strkat hlavu Pomyslně, tedy oprátky, ne, že by nás za to popravili. Hmm. Když jsme měli na repertoáru desítky jiných, stejně silných, jenom ne třeba tak přímo čarých, čili tam se to třeba občas vyměnilo kus za kus. Ano, to přiznávám, na těch vystoupeních a koncertech občas jsme se s Honzou domlouvali, co bychom dneska měli vynechat. Doznám se, odvolám, slíbím a vyzradím. Stačí mi pohrozit příslušným nářadím. To je v písni Doznání. Z poslední doby mě zaujala písnička Udavači, proč jen ti udavači práskají životem, klidně kráčí a tak dále. <kly> Pořád je to aktuální téma, co? Myslíte to udavačství, ta lidská slabost, jo? Mm -hmm. – No, ta naše slabost. – To nepochybně ano. A e, samozřejmě je to jev, který je tolerovatelný ve chvíli, kdy tomu člověku jde o život, nebo šlo o život, o rodinu třeba. A je to zcela nepřijatelné, když mu šlo o prachy, když si za to práskání třeba řekl o, o nášup u STB, že pracuje dobře, tak aby mu zvýšili honoráře. To jsou polohy, které ale my asi těžko dokážeme odlišit. To bychom museli v tom registru svazků ležet ve dne v noci a ještě mít jako poradce mého kamaráda Radka Schovánka. Radku, zdravím tě a. Stejně bychom se těžko dopátrávali toho, jak někomu neublížit. A tak já se snažím, pokud možno, se pohybovat v obecnější rovině. Jenom tam, kde to je jisté a jasné, tak třeba jmenuju. Čímž riskuju, že ta písnička brzy umře. že, jo? Když někoho nazvete jeho krycím jménem, no tak chvíli lidi vědí a pak zapomenou. A burešuje. je... Za trochu lásky ta píseň, která vznikla, jak bral jste stopaře? Bral. Vznikla. <laughs> Tyhle? No, vždycky je tam nějaká licence básnická, ale já říkám s nadsázkou, že nemám žádnou fantazii, co nezažiju, to nenapíšu. Takže jo, je to, to byl nějaký 90. 91. rok, když jsem se vracel z Dijonu do Prahy, tak jsem vzal stopaře a to se tam odehrálo. Mm -hmm. Já když jsem poslouchala ta slova, která patří k téhle písni, tak jsem si říkala, jestli se ještě v dnešní době vlastně vůbec smí pojmenovávat věci pravými jmény. Myslíte kvůli tomu jo. pokryteckému, neustálemu ohledu, ohledu plnému, že se nesmí říct, jakou má někdo barvu pleti, ano. anebo tak? Jo, jo, jo. Hm. To. No jo, tak já myslím, že to zase přejde. No to my taky přejdeme, že jo. Když mluvím se svými romskými kamarády, tak to každý říká, jako každý cikán ti řekne, říkej mu, že je cikán a ne, že je Rom. Prostě. Promiňte, neudělal jsem teď nějaký, nějakou katastrofu tady? Já nevím. Počkáme až po časovém znamení. Dobře. <laughs> Ale já bych si chtěla dostat ještě k něčemu, co se dá nazvat kredit písničkáře, nebo kredit básníka, nebo kredit umělce vůbec. A ptám se, jestli by vlastně profese tahle nebo jakákoli umělecká profese měla jít ruku v ruce s určitým morálním kreditem, anebo jestli to prostě nemůžeme chtít po lidech obecně? Nemůžeme to chtít. To je samozřejmá věc. Člověk je bytost slabá a chybující, ale když se to povede, je to krásné. A znáte někoho, koho si vážíte a komu se to povedlo? Tak znám rozhodně několik českých umělců, u nich se o tom celkem nedá pochybovat. To je například Jiří Suchý, kterého si velmi vážím jak za jeho tvorbu, tak za jeho postoje. V cizině to byl můj oblíbený Georges Brassens, který šel až tak daleko, že odmítl stužku čestné legie a členství ve francouzské akademii protože, teď ho cituju, moje publikum by mě přestalo mít rádo. Takže Aha. určitě takový lidi existují a lze k ním opravdu jenom s obdivem zhlížet. Taky Franta Skála se nad tím jednou zamýšlel, když dostával státní cenu, tak tam řekl zhruba, jestli já bych se svou reputací to radši neměl odmítnout. No a je to dobrý, je to dost peněz, já to radši vemu. <laughs> <laughs> a, takže dá se to udělat i takhle ve srandě, že jo? Mm. ale e, samozřejmě je to dilema vždycky. Vy se pohybujete v kulturní branži a ještě ne v oblasti mainstreamu. To znamená, a teď mi odpuste, že e, kde jaká výkonná uklizečka ze zahraničí si často přijde na lepší peníze než vy. No. E, dokážete se s tímhle smířit? Nebo smířil jste? Se Nic jiného mi nezbývá, než se s tím smířit, ale ono je to dáno vlastně tím, jak se člověk jednou provždycky zavede. Jo, mě už nikdy nikdo nenabídne, abych účinkoval v nějaké e, nadpozemsky dobře placené reklamě třeba, protože se domnívají, že bych to odmítnul. Neodmítnul, dejte mi to! A, a, a nebo, nebo v, hmm. v nějakou roli ve filmu, že jo, protože stejně oni všichni vědí, že bych tam stejně hrál jenom sám sebe a nikoho jiného. Takže tím je člověk jednou zařazen a i po té, řekněme, morální stránce, ono zase, abych to nepřeháněl, je taky já mám tu morálku hodně děravou a zdaleka netrpím morální integritou, jak říkal Václav Havel, ale snažím se, aspoň se snažím, jako ten indián, když utrh to umyvadlo. Takže snažím se. Já příhodu o indiánovi neznám. No to je z přeletu nad kukaččím hnízdem. Jo, Aspoň jsem to zkusil. No, no, no. Tak to. Takže já to taky aspoň zkouším a někdy to je fakt těžší, než urvat to umyvadlo od podlahy, ale... Ta, ta odměna teda je kde, když vlastně člověk vystoupí z toho mainstreamu, nemá televizní reklamy ani dobře placené pořady, tak pro něco to dělá. Ta odměna je asi v tom, že nepřijdete o přátele. Že já samozřejmě mám pár přátel, asi dva, který by mi prominuli všechno. Ale pak je takový širší okruh přátel, kteří kdybych se někde jaksi spronevěřil těm, těm hlásaným ideálům, tak asi by se na mě trošičku začali dívat jinak, možná by se ode mě odvrátili, možná by se za mě styděli, nebo já bych se styděl, když bych se jim podíval do očí. Je to zkrátka okruh přátel a dobrých známých, který vás nakonec drží v tom, abyste například nešli v určitém období na hrad převzít nějakou cenu. To se stalo Vláďovi Mišíkovi a my jsme se o tom pak bavili, že vlastně nám v tomhle pomáhají kamarádi, že nás drží kamarádi. Možná člověk, kdyby byl sám a neměl tuhle kontrolu přátel a kamarádu zvenčí, no tak co, tak by šel na hrad, vzal by si cenu a bylo by to. Ale a co potom? A s kým by pak chodil do hospody? Aha... <laughs> je tady je několik otázek na to, kde je možné koupit vstupenky na vysněný koncert dědeček 70. No, těší mě, že to nazýváte vysněným, drazí přátelé, ale už to není možné. Je to malostranská beseda, už je beznadějně vyprodaná. To je teď 28. února. Teďka 28. února, asi tři neděle. Ale pak eh, předtím hraju 23. února v salonu Koncept na letné a potom máme s Honzou Borianem 2. dubna Semafor. Takže tam pořád ještě budeme oba na ta svá výročí vzpomínat, Honza je. Takže Burian s dědečkem pohromadě. No, to se občas přihodí. Jo, jo. A máme prostě recitál v divadle Semafor 2. dubna, takže tam bych vás, neúspěšné uchazeče, o vstupenky do besedy směroval. 2. dubna Semafor Burian dědeček. No. Máte, nebo napsal jste si k 70. nám nějakou píseň? Ne, nenapsal, respektive ne teď k sedmdesátinám, ale za mlada jsem si jich napsal hodně k sedmdesátinám, <laughs> jak tak mladý člověk koketuje s tím věkem. S, s tou myšlenkou, že bude stárnout. A se smrtí, no, a napsal jsem píseň stárnutí a napsal jsem Miláčku, až budem starý, na žlučník budem mít Karlovy Vary a na srdce Poděbrady a já nevím, co všechno, ale to mi bylo tak 25. Já vím, a jak moc se to s tím, co teď žijete. Myslíte ty te tehdejší songy? No. Jestli jsem se trefil? No, samozřejmě, do určitý míry jsem se trefil. No, od toho má člověk nějaký umělecký cítění a taky se zná a ví, co si může předepsat. A vždycky jsme se říkali se ženou, že mnozí ti básníci viděli hodně daleko a jako by si předepisovali i ten vlastní konec, například Brel. Hmm. A to bych nerad. <laughs> Předčasné. Jiří Dědeček, dnes 70, básník a písničkář, dneska host radiožurnálu. Děkuji za upřímnost, děkuji za návštěvu. A to nám to uteklo, jako poslyšte. Jako no, vždycky. A nebo už nebo nám vás. nikdo žádnou vteřinu nedá. Mm -mm. <laughs> tak to je jako s tím životem. Jak říkáte, hlavně nic nepromarnit. Děkuju, že jste přišel, ať se vám daří. Já vám děkuju, nashledanou. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den. Ať se dneska daří i vám.